ostatní jsou pryč. Pomoz mi. Co se děje? Sakra. To je jenom generátor. Jdeme. Nestřílejte!
zranit! Heidrich, granátník 13. pancéřák. Puste ho! To je dobrý. Co tu chcete? Napadli nás, ze zálohy. Ze zálohy? Na otázky je trochu pozdě, vojíne. Odložte zbraň. Bacha na kluka, bacha. Tu zbraň. Pomlouvám se, ale varovali nás před průnikem nepřátelských jednotek. Jo, tak proč jste nám otevřeli? Tudy. Sleduj, co se děje venku. Tak co se stalo? Zálohy. Americký. Kruci. Ne, dobrý. Kde vás napadli? Někde daleko? 3 kilometry odtud. Co? Přední linie má být o 30 kilometrů dál. To jsme si taky mysleli. Bůh ví, co dělají Američani tak vepředu. Jdou tímhle směrem. Vážně? Možná. Kolik máte mužů? Jednoho. To jako toho kluka. Ostatní poslali dopředu. Vzali i naše zásoby. Ježiši. Takhle to vypadá po celý hranici? Jen záložníci? Nejspíš. Takže přebíráme velení. To není možný. Jenom děti a staříci. To jsme teda dopadli. Něco se děje. To jsou taky naši. Teda jejich zbytek. Jak se jmenuješ? Linus, pane. Umíš s tím zacházet? Ano. Přišel jsem od popravčí čety. Musíš mít mušku přímo na těch stromech. A střílej krátkejma. Rozumím. Máme jim dát vědět, jak se situace vyvine. Jinak nic. Nic víc? Ne. Už je vidíme mezi stromy. Krab, Engels, Frank, Schenke. Koho to vedou? Na co ještě čekáte? Dolů! Pojď rychle! Máte! Nevidím je! Vystřídat! Kde jsou? Střílejte! Ještě nápu! Klíně! Zahaj palbu! Teď! Zavřít! Co je s ostatníma? Zkus hádat! Heidrichu! Kdo tu ještě je? Ebert a Baumann, pane! Ne.
Vy jste to velel! Ano. Vojít Miraz, pane. Baumane! Jste ve spojení s velením? Ano, pane. Ta krycí střelba přišla pozdě. Ježiši, vypadáte hůř než my. Možnosti krycí palby? Na druhé straně je kulometné hnízdo, ale nikdo v něm není. Dobře. Zavolám na velitelství. Jestli se mezi tím cokoliv pohne, opakujte střelbu. Rozkaz. Jak dlouho jste tady? Jen pár minut. Nějak rychle jste se oddělili. Hledali jsme vás. Zapněte větrání. Podívám se. Radši dál rozmazluji jeho. Kolik amíků myslíš, že v té záloze bylo? Kdo ví? Dost. Rozhodně. Typuju 3 ostřelovače plus kulomet na každé straně cesty. To mnohem víc. Kdybychom se nerozdělili, mohli jsme to udržet, zatlačit je. A nechat se zmasakrovat? Vždyť jich bylo maximálně 12. A kdo ví, kolik jich bylo ještě na cestě? Cože, ty jsi viděl další? Neviděl jsem je. Ne. No tak co plácáš? Nezačínej, Šenku. Stáli jsme se. Nikoho jsem neviděl. Proto jsme se dostali pryč. Tak kdo z nás teda viděl nepřítele? Krapovi chlapi jsou vepředu. Šenku, dobrá práce. Leze mi na nervy, krete. Služby jako při obležení. Krap rozkázal střídat. Po 3 hodinách. Zvládnul to Engels? Ne. Kde to jsme? Schovaný v bunkru. Je ti dobře? Ale situace je kritická. Nevíme kolik, ale... Ano. Ano. Rozumím. Dostal jsem rozkaz udržet se do odvolání. Žádné posily nebudou. Jak udržet? Nevědí, že nemáme munici. Tentokrát se jim nepovede nás překvapit. Pokud proti nám stojí ozbrojená jednotka, žádný překvapení nepotřebuje. Odkud by se sem, prosím vás, dostali? Pro Boha, to je přece jedno, pane!
Nemáme ponětí, co se vepředu děje. Na velení si myslí, že nás přepadla infiltrační jednotka nebo pokročilý oddíl odboje. A co myslíš ty, Baumane? Viděl jsem je, byli tam. Poručíku, oni vědí, že nemáme žádný krytí. Nedá se nic dělat. Nezabráníme obklíčení. No a? Pokud jim někdo z nás neotevře dveře, nemůžou se sem přece dostat. Ebert má pravdu. Bez munice je nemůžeme zastavit. Já tvrdím, že nezaútočí. Proč? Viděl jste, jak se do nás pustili. To nebylo jen plnění rozkazu, chtěli být hrdinové. Jestli se sem dostanou, nebudou brát zajatce. Takže jsme obklíčení a skoro nemáme munici. Jaké možnosti přesně máme, pane? Jsou tu podzemní chodby. Dál se jde tudy. Co je tam? Jen krysy. A k čemu to sloužilo? Jako sklad munice, myslím. Nikdy je nedokončili. Proč? To nevím. Ale propadalo se to. Nejsou bezpeční. Ale vy jste tam byl. Jen na kraji. Hlavní vchod je na druhé straně kopce. Viděl jsem ho zvenku. Je tam nějaká munice? Tak daleko jsem nebyl. Není to bezpečný. Tak se tam mrknem. Ne. Proč ne? Rozkaz byl nikam ani krok. Ale co jestli je budeme tam munice? Budeme držet pozici, tak dokud nedostaneme jiný rozkaz. A vy dva máte hlídku. Ty dveře mějte na očích. Rozkaz. Kouknul bych se tam. Slyšel jsi poručíka? Jo, slyšel. Dneska jsme ztratili polovinu mužů. Musíme držet pohromadě. Jasný. Donesou nám čaj. Dík. Tak, co bude s tím starým? V takovém stavu tu nemá co dělat. To nemá nikdo z nás. Hele, to, co Schenk předtím říkal, byla pěkná blbost. Slyšel jsi, co se tenkrát rozneslo? Jak chtěl k SS, ale oni ho nechtěli vzít. Já nic neslyšel. Je to prach zprostý fanatik. Jednou nás všechny zabije. To je jasný. Říkám ti, že jsem tam v lese trnul hrůzou. Mít tu možnost šel bych jako vy. Co ti myslíš? Dostat se pryč za každou cenu, každý sám za sebe. Nekopali by tak dlouhý chodby, kdyby je nechtěli dobře využít. Řekl jsem vám, co jsem věděl. Vemte si. A já vám řekl, že nepiju. Myslím, že víte víc, než tvrdíte. Schenku, uklidni se. Co pak ty nejseš na to podzemí zvědavej? Zapomeňte na to. Máme už dost starostí. Děkuju. No? Kde jste k tomu přišel? Přední linii, střepiny. Asi 12. A co ty? Jsi hrdina? Máš nějakou historku ze školy? Žádný strach. Tahle válka ještě dlouho neskončí, věř mi. Ještě budeš mít historek, neboj. Jednu už mám. Vím, co se stalo v těch chodbách. Povídej.
Mám to jen z doslechu. Prý ty vojáci, co razili chodby, udělali něco jako vzpouru a kvůli tomu se práce museli zastavit. Řeknu vám, co se stalo. Ale nenadávejte mi do lhářů. Ven s tím. Tohle podzemí zavřeli, protože se jim to tu nelíbilo. Nikomu se tu nelíbí. Nejspíš tomu přispěli i místní pověsti. Jaké místní pověsti? Místní lidi si o tomhle místě vypráví děsivé příběhy. On je zná. Strašidla. Věděl jsem, že mi nebudete věřit. Ale vy jste nebyli v těch chodbách pod mě. Jen se smějte. Ale na té pověsti něco je. Povím vám ji. Je hodně stará. Starší než Německo. Kdysi tu upalovali čarodějnice. Protože tohle je místo zla. Během morových epidemií se nákaza šířila po celém kontinentě. Místní vesnice byla izolovaná. Nebylo úniků. Mor se nakonec začal šířit i tady po okolí rychlosti blesku. Jednoho dne přišel do vesnice cizí muž. Prý to byl kněz. Pokud ano, byl to bezbožný kněz. Možná to byla sama smrt. Začal štvát vesničany proti sobě. Z přátel byli nepřátelé. Šlo to rychle. Nabídl jim, že je vyvede z morové rákazy. A lidé mu naslouchali. Jedné děsivé noci v nich probudil šílenství. Vedl dav, který hnal nemocné a nakažené z jejich vlastních domovů sem do okolních lesů. Štval je jako psi a když konečně padli vysílením, zmasakroval je. Ubil. Rozsekal, roztrhal. Když bylo po všem, byla jejich těla pohřbena do obrovské hluboké jámy. Ne všichni byli v tu chvíli mrtví. Co se děje? To nic, starouši. Má žaludek na vodě. Ovšem, jestli to bylo to nejzajímavější, s čím můžeš vyrukovat, tak si poslechni tohle. Bylo to, když jsme se vraceli z Ruska. A když jsme došli do malého polského městečka. Pořád jsou venku? Řekl bych, že všude kolem. Myslíš, že nás obklíčili? I kdyby nemají šanci. Ale kdyby vážně chtěli, můžou se sem dostat. Myslím, že jich na to není dost. Víš, co dělají s elitními jednotkami? My pro ně nejsme nic víc než odporný nádor. Jenom buď v klidu, jo? Tohle místo je strašně divný. Něco tu není v pořádku. Tebe to ještě nenapadlo, co?
Co má být divný? Že ostatní jsou mrtví. Zbyli jsme jen my. Zase jenom nás sedm. Jdi spát. Máš otřes mozku. Bůh s námi. Tak běž. Co to je? Poslouchej. Copak nikdy nespí?
Wernere. Co je? Co se děje? Nemůžu najít Mirase. Ani Kreutzmana. Kdo má hlídku? Já, Heidrich a Frank. Právě jsme se měli střídat. Co myslíte tím, že je nemůžete najít? Myslím tím, že musí být v podzemí. Stih! Stávat! Stih! Rychle! Co se děje? Prostě to udělejte! Chtějí dezertovat. To nevíme jistě. Co myslíte, že tam dělají? Hledají cestu ven. Chci je mít zpátky tady. Dobře. Vemte si Heidricha. Heidrich je raněný, půjdu já. Pokud mi ovšem věříte, že se vrátí. Splňte rozkaz. Ježiši, to je smrad. Není tu žádná ventilace. Skrz beton prosakují usazený dusičnany. Je vidět, že to nikdy nedodělali. Já jdu tudy. Chceš se rozdělit? Najednou se bojíš tmy? Aspoň toho projdeme víc. Baumane. My je nejdeme hledat. Než jsem tě vzbudil, našel jsem tohle. Je Kreutzmanův. Kdyby to věděl Krab, poslal by za ním dolů Šenka, chápeš to, ne? Ode mě se nic nedozví. Fajn. Sejdeme se tu za 10 minut. Co tam dělá? Než jste přišli, ztrácel se v podzemí dost často. Proč tam chodí? To nevím. Nikdy tam nebyl dlouho, jen chtěl být chvíli sám. Bývá popletenej. Tomu nevěřím. Přesto ochotně ukázal Kreutzmanovi cestu ven. To si nemyslím, pane. A proč? Miras by nikomu nedovolil, aby šel s ním. Vždycky mi říkal, abych se držel od podzemí dál, chová se, jako by mu patřilo. Proto nás strašil těma povídačkama? Aby tam byl sám? Možná. Někdy se chová, jakoby... Tak mluv. Jakoby dole bylo něco, o čem nechce, abych věděl. Co?
Klocmane. Co se tu sakra děje? Materka rozbila se. Kde je Ebert? To nevím, nemohl jsem se odtud dostat. Nesvítilo to. Nemá cenu se ptát, jestli jste našli Kreutzmanna. Je to tu obrovský, může být kdekoliv. Vypadá to, že budeme mít jiný starosti. Jaké? Američany. Cože tady? Je to možné, pane. Mohli přijít z druhé strany kopce. Někoho jste viděl? Ne, ale něco jsem slyšel. Šš. Halt! To jsou ti vaši Američani. Kde je Kreutzmann? Šli jste sem spolu, tak kde je? S nikým jsem dolů nešel. Chci přesně vědět, co jste tady dělal. Nic jsem tady nedělal. Tiše! Třeba. V bunkru! Zůstaňte tu! Hlídejte chodby! Nikdo tam není, nestřílejte, nikdo tam není! Co to sakra děláš? Na co jste stříleli? Ježiši, byli všude, tak jsem pálil. Na chvíli jsem myslel, že... Klid. Už jsou pryč. Stříleli jste na stíny, které tam ani nebyly. Byly tam. Tak proč jste je nezasáhli? Koukněte se! Kde jsou jejich těla? To bych čekal od toho školáka, ale od vás ne, Šenku. Vysaďte ty prášky, máte halucinace. Frank taky něco viděl, pane.
Nemohli mít halucinace oba. Hrajou si s náma. Zkoušeli naši palebnou sílu. Nechte toho, Baumane. Co nám teď zbylo? Nějaký signální pistole a každému granát. Třeba seženeme zbraně. To těžko, ty idioté! Nemáme spojení. To nebude horní telefonní vedení, ale podzemní kabel, který nejspíš vede skrz podzemí, takže víme, co to znamená. Dobrá. Předpokládejme, že Američani jsou dole. Navrhuju zabezpečit celý komplex, nejenom bunkr. Jestli tam jsou, vytlačíme je. A jak, Šenku? Třeba holýma rukama, když bude potřeba. Kdyby jich bylo dost, už by dávno zaútočili, takže je jich zřejmě jen pár. Myslíte, že Kreutzmann a Everett jsou mrtví? Mrtví nebo utekli, rozhodně jsou odepsaní. Ty seš ale lidu. Ty zavři hubu, zbabilče. Měl jsi šanci je najít. A zatím se zřejmě schovával ve tmě a nehnul prstem. Jestli chceš provokovat, musíš se víc snažit. Kdy konečně pochopíš, že nebojuju ve stejné válce jako ty. Ztrácíme čas. Nepřítel nesmí ovládnout chodby. Vy víte, jak to dole vypadá. Je tam nějaké místo vhodné pro nastražení pasti? Celé podzemí je past. Je to blázen, nic neví. Ať je tam cokoliv, zvládneme to. Správně. Jestli je nepřítel uvnitř, musel tam vniknout zadním vchodem. Ten najdeme a zajistíme. Když narazíme na odpor, vrátíme se. Tady jsme v bezpečí. Nemůžu se dočkat. To, aby nemohli dovnitř a my ven? Chápeš rychle. Nechte mě jít taky dolů. Ne. Prosím. Řekl jsem ne. Zůstaneš, protože ti důvěřuju. Vedl jsi dobře. Jsi bojovník. Teď jsi šéf, hochu. Dávej bacha na starýho. Rozkaz. Zadnímu vchodu. Vy tři se rozhledněte po chodbách. Hlavně pořádně, pane. Hlavně klid, Šenku. Zapomeň, Šenku. Ohlásíme se dvojím světelným signálem. Šenka se nedá brzdit. Proč toho prcka necháš, aby do tebe pořád ryl? Co bych měl dělat? Můžeš začít tím, že mu řekneš, co se opravdu stalo v tom lese. Proč? Někdy mi připadá, že jsi rád, když tě lidi nenávidí. Proč nedáváte pozor? To k ničemu není. Stejně tam nic neuvidíš. Mira, si hlídáme bunkr, máme za ní zodpovědnost. Koukni, v tom průšvihu jsme jenom kvůli ním. Byl tu klid, než se objevili. Jestli zaútočí Američani, ať si to vyžerou. Ale beze mě. Před 25 lety jsem viděl, jak mi vraždí přítel. Hele. Nemůžeš to vzdát. Musíme udělat, co se dá. Aspoň varovat ostatní. Nebezpečí není venku, ale dole v chodbách. O čem to mluvíš? Werner mi to řekl. Werner?
Můj syn. Tvůj syn je mrtvej. Zemřel v Normandii, sám si to říkal. Nekoukej tak na mě, Linusi. Říkám ti, že se mnou mluví. Nemluví s tebou. Jsi popletenej. Poslouchej. Poslouchej. Tvůj syn je mrtvej, Mirasi. Myslíš si, že jsem starý blázen? Vy všichni. Ale ty chodby jsou něčím zvláštní. Něco vidíš? Ale jednáš. Jinak. Werner se tam ke mně vrací. Jen dnes to bylo jiné. Dneska, když se vrátil, přišli s ním i ostatní. Jo. Dělostřelecká munice. Je nám k ničemu. Jdeme dál. Necháme to nepříteli? Postaráme se o to později, jdem. Krýte mě! Jsou zaplombovaný. Tudy nikdo neprošel. Ale někdo tam je. Hlavně, že nejsou uvnitř. Musí tu být ještě jiný vchod. Ventilace, úniková šachta nebo něco. Měli bychom tu počkat na ostatní. Nejspíš už kapitulovali. Já se nevzdám, ale řekl bych, že je tu kromě nás ještě někdo další. Šenku! To je Ebert. Vypadá to, že ho probodli. Tak co? Krist. Je mrtvej, poručíku.
Může to být východ. To není náhoda. Fajn. Tak to prověřte. Chodu vám krycáta. Něco to celý prorazilo. Ježíši Krista. Tak to je jasný. Mirosova inspirace. Není to ještě nakažlivý? Po tolika letech? Není. Určitě ne. Přenášeli to blechy. A hmyz. Kreutzmann, co tu děláš? Je všem? Je mrtvý. Jsou tady. Vrátili se zpátky. Je tam plno krve. To není jeho. Krev. Říkali, že ho zabili. Koho zabili? Ho krev. Koho zabili? No jeho. Myslíš Engelse? Engels, to nic. Ukryjme se. Jenom si s náma hrajou. Jsou všude. Co to děláte? Nemůžeme to nechat otevřený. Už je pozdě, nic si nezastaví, rychle! Musíme se postavit nepříteli čelem. Tak to udělám sám. Budete poslouchat moje rozkazy, sakra! Budeme dělat.
Dostaneme ho nahoru. Do bunkru. Dobře. Na rozkazy nemyslí je konec. Nemůžeš jim pomoct? Sakra, proč mě vy idioti nikdy neposlechnete? Nechoď tam! Tak si jdi. Jdi se nechat zabít. A pro co? Wernere, co se děje? Koušel jsem se je zastavit, ale neposlouchali mě, tak jsem... Bože můj... Odpust mi. Svatá Maria, milosti plná, oroduj za nás. Thank you.
tady k sakru děláš? Slyšeli jsme střelbu. Chtěl jsem pomoct. A co takhle hlídkovat? Je bouřka, nebylo nic vidět. Mira zhlídkuje sám. Myslel jsem, že budu tady užitečnější. Vážně chceš bojovat? Dělat všechno, co je třeba? Ano. Jsi připraven přijmout zodpovědnost za německou uniformu? Ano, pane. Budeš mě poslouchat, žádné otázky, rozumíš? Nepřítel je tady. Hrajou to na nás, aby nás zmátli. Chtějí nás dostat jednoho po druhém. Poručík je mrtvej. Ostatním nemůžeme věřit. Takže je to na nás. Nedáme jim nic zadarmo. Takže jak jsme na tom? Bůh ví. Taky mohli napustit chodby. Halucinogenem. To dává smysl, ne? To zní logicky. Kde jsou ostatní? Střelba stichla jako začala. Třeba se vzdali. V tom případě stojí za těmahle dveřma celá četa Američanů. Jo, třeba jdou chodbama přímo k nám. To stačí. Dobře, víc dřeva a nahoru ještě pytle. Co bude s náma, až to vyletí? Neboj, to už tu nebudem. Musíme se postarat o další věci. Už jsou tu zas. Se ven. To nemám šanci. Jo, to chceš radši chcípnout tady? Pohni. Hozej! To byla naivní past. Teď se mnou z obou stran. Jsi připravený? Jdem na to. Cokoliv se hne, střílej. Sakra. Nejde to, jsou zablokovaný. Kurva. Mám náhradní plán. Jaký? Najít jiný východ. Yeah.
Oni jsou snad všude. Nemáme žádnou naději. Nic nevidím. A je to. Nemáme čím bojovat. Kržovo! Jsou dva. Vzdáme se, vzdáme. Musíme se vzdát. Franku, zpátky! Už dost! Vzdáváme se! Nestřílejte! Slyšíte? Slyšíte? Slyším! Schenke? Díky bohu. Našel jsi nějakou cestu ven? Ven se nikdo nedostane. Ani oni, ani my. Co se děje? Co se děje? Tohle. Krap je mrtvej. Taky Ebert a Kreutzmann. A jelikož není odpovídající náhrada, přebírám velení. Co se stalo? Vy tři jste nedorazili na rande. Počkej moment, Schenke. Nikdy nejsi tam, kde máš bejt. Ale to bylo naposled. Dobře se podívej. To je důvod, proč prohráváme válku. Pro Krista pána, nech toho umřít, co mě kde za rohem. Důvod, proč už 6 měsíců ustupujeme, jsou zasraný zbabilci. Nemáme, čím bychom bojovali. Chceme se jen dostat ven. Američanů se nebojte. O ty jsem se postaral. Teď důležitější věci. Je čas vymítit zrádce. Neposlouchejte ho. Musel se zbláznit. Ukaž, co v tobě je. Oni si uniformu nezaslouží, Linusi. Dokaž, že ty jo. Mám to snad zopakovat? Schenku, to ne. Neposlouchej ho. Jsou to zrádci a zbabělci. Zastřel je. Nemůžu ho zabít. Je to nutný. Tak dělej. Počet! Tohle ho nezastaví! Musíme někudy ven! Ježíš, jsme v pasti. Ne, prokopeme se ven. Není nic vidět. Počkejte. Dobrý bože.
Odhoď zbraň, Šenku. Dobrý. Mávej tím. Jdi přímo. Neschovávej se. A dokážeš to. Vy nepůjdete. Se mnou to není tak jednoduchý. Ty jsi teď dostal šanci, tak běž. Jdi. Mazej, sakra!
motis nostri, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu, que te nora motis nostri, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris, gratia plenum, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris.